Čau lidi, já vás vítám u dnešního videa, tady budu na Fortnite a pokusím se dát win, díky nám zbývá daylight odběr ještě předtím a zbývá nám proti nám 3 hráči, ne? 3 hráči, no teďka 3 hráči proti nám zbývají. Tam kouknem se, tam někdo fightí podle mě, já nevím. Kamo, asi tam někdo fightí, ne? Pojď. Aha, tady někdo fajtí. Slyším výstřely, koukej. Kamo, borci. Vstupujeme, dávám turetu. Hej, mě nejde dát tureta, dobrý. Pojď. Máme jasnou výhru. Pojď, a teď to vybuchne. Yes. 1-2-1. Pojď. Ne, hodně mě dal. Kamu GG, já jsem si teda, no GG. GG, brácho, petardy. Ne, žádný další petardy nejsou. Kámo, nezapomeň dát znovu ten like odběr a čus.